jak předvádět, jde jí jen o zachování tradice a její děti v tom podporují a sami jdou po stejné cestě, i když v jiném oboru. Synové a dcery Huddisonu následovali v životě jak matku, tak otce, který byl loutkářem. Obdivují svou matku za to, že tou energií bojuje za tradiční kulturu země. Vydělá si tak $1 denně, ale i to stačí, aby dokonce ušetřila i na účastní dárek vnukům. Hraju, abych vyžila, jen aby mi to stačilo na jídlo a na šaty. Hlavní je, že tahle hudba bude žít dál. Mám ale strach, že už jsem moc stará a brzo umřu a nebude nikdo, kdo by to pokračoval. Zatím se ale nevzdává a den co den bere do svých mozolnatých prstů gumové paličky a rozehřívá kovové desky melancholickou hudbou dávných věků. Tunely příjemně zkracují cestu. V případě požáru se ale pohodlné cestování může změnit v ohnivé peklo. Švýcaři ovšem myslí na všechno. Před rokem otevřeli pod Alpami tunel, který se může honosit označením nejmodernější na světě. A naše kamera se do něj dostala jako jedna z prvních. Požáry tunelů to je noční můra všech záchranářů. Ve stísněných podmínkách se s živlem nedá téměř bojovat. Všude kouř. Proudění vzduchu navíc plameny vydatně podporuje čerstvým kyslíkem. A to je smrtící kombinace. Všichni si dobře pamatují tragické požáry z konce minulého století. Třeba v Gotthárdu nebo pod Mont Blancem. A tak není divu, že se bezpečnostní podmínky pro stavby tunelů zásadně změnily. Nový železniční tunel Lešberg takže by nás případný požár neměl nějak nepříjemně zaskočit. Už vjezd do tunelu je impozantní, je třeba vyjet asi 10 km do kopců a do podzemního komplexu klesat záchrannými tubusy. Hned na začátku nás čeká přetlaková komora, která má v případě požáru účinně regulovat proudění vzduchu, přesně podle potřeby tak, aby se unikající lidé nebo hasiči akci nemuseli potýkat se štiplavým kouřem. V tubusu, kudy se vlaky mohou svítit až 250 km rychlostí, je nutné přijet ještě několik kilometrů. Je to jako mraveniště. Horský masyv je tu protkán desítkami cest a křižovatek. Celý tunel má 26 km. Dohromady tu ale bylo proraženo více než 100 km. Hlavním bezpečnostním prvkem je, že tu máme dva plnohodnotné